Co když cesta k vlastnímu bydlení nemusí stát roky vašeho života? Právě s touto myšlenkou vzniká rezidence u Napoleona v Třinci Oldřichovicích. Pouze 9 samostatných rodinných domů s vlastní zahradou, soukromým a výhledem na Javorový vrch. Oldřichovice spojují to nejlepší z obou světů. Klid rodinného bydlení, blízkosti přírody a zároveň pohodlnou dostupnost všeho, co každodenní život potřebuje. Do 5 minut jste v centru města, na hokeji i na dálnici. Nejde jen o samotné domy. Celý projekt byl navržen jako promyšlený celek. Od orientace jihozápadním směrem až po klidný rodinný život. Čas je dnes to nejcennější, co máme. Proto v rezidenci u Napoleona nabízíme zjednodušenou cestu k vlastnímu bydlení. Bez let zařizování, bez zbytečných starostí. A právě teď máte možnost vybrat si svůj dům mezi prvními.